Můžeš. No, jak máš to kyselé víno, jo? No. Tak je tak spružina oproti, tak si dáš to víno normálně, vypiješ to, pak to spružina podruhý, jako jo, a potom šlapeš a šlapeš a šlapeš, a když to šlapeš, vole, tak by si dal vlastně nějaké kratší kyselé víno, které tě spruží, protože kdyby to nespružilo, vole, tak nikam nedojdeš, vole, lehneš tam a nevíš, kam máš jít, jo. Ježišmarja, to je hrozné. A potom tam máš tu, ten patník, vole, jak tam máš, vole, jak jsou ty státy od sebe. Počkej, jo. 50 máš tady. Díky mě vyhrál kafe, protože bylo... A potom to kyselé víno, když to vypiješ, tak nevíš. Ježíš, ty jsi rozmazaný. Ty jsi úplně rozmazaný. Kyselé víno je lepší jak to nekyselé, protože když piješ nekyselé víno, tak nevíš, proč bys měl pít kyselé, jako jo. No. A já mám rád. A to je kyselé víno, to se kal... Dobré je. No.